bude krásný den. Trošku mi mrzne ruka, nevadí. Ale pořídila jsem si nějakou náhražku margotky z Lidlu. Approved. No to jak margotka. Dneska 7. den bez masa a zatím nepociťuju žádný extrémní výkyvy nálad, nic. Ani že teda vylepšení, že bych měla víc energie, to necítím, ale zase žádný choutky, nic. Já myslím, že to nějak bude. Awesome. Je to hotový. Jdu do finále po 15 minutách kvedlání. Jsem si udělal vajíčka ve vodní lázni, žádná pánev, nic takovýho. Já prostě jedu v velkým stylu. Už to je hotový. Jam. Uf, byly to nervy, ale já myslím, že to je hotový. Jde se vázat. Tada. Je to dlouhý. Musíte pryč. Musíte pryč. Nejlepší blumy, jaký jsem kdy v životě měla. A z Lidlu. Ne, fakt, ráno jsem si pořídila, jsou sice nehorázně drahý. Za 60 korun, ale nejlepší nákup dneška. Jste se zdrali z domova, holky. Tam je fuj. Já se nedívám, že venku tak krásně. O, ono už to není moc vidět. Zalej záslunko. Ale bylo dneska nádherně. Ha, zachycuju progres. Dost dobrý. Roste to jako z vody. Co jdeš dělat, Zdeňku? Jdu stavit gauč. A proč máš v ruce ovladač? Protože nás toho sleduje 8 lidí. Aby viděli, jak jsi moc šikovný. A já jsem celý byt tady postavil, tak jsem šikovnej. Jistě, i cihly a všechno. A to zmizí. Já nevím, já se pokusím to zrušit, jo? Ty zatím rozeber gauč. Já rozbíjím gauč. Tohle to je důvod, proč dáváme pryč starý gauč. Tady to bílý, ošklivý. Co to bílý? Už jenom tady to bílý, tady to vysezený. Co to tady máš? Já ani to nechci vidět, co to je. Tak já si naučím fakt, kde je nahoře a kde je dole. A teď mi všetlo přijde, že tohle je dole. Jasně, už to chápu. Přesně naopak. Přesně naopak, já vidím tady polštáře. A je to prostě nějak postánaný, no. Já tady vidím nějaký spodek. Tady vidím nějaký spodek. No, vypadáš ztraceně. Tohle to je spodek a tohle to jsou záda. Takže pak to musí schodit dolů, ale nejsi to musí celý rozebrat. Ten šroub s takovým tím vlisem, aby se to do toho dřeva tady náležitě zařízlo a nehýbalo se to. To je taky v návodu. Tak jak se mám dostat? Mám tady být ohnuté nebo to montovat takhle? Já jsem tam taky byla ohnutá. No, že to se neutahovala. Není na to si práce nebo přesně tak? Zdeněk se tedy staví svůj postel. Jak to? No, to je přesně dlouhý jak ty? Mám 2,30 m, já mám 2,30 m. No, dobrá, trošku jsem to přehnal. No, už to skoro ne. Ty to stejně utáhla. Utáhla! Tak. Dobrý, tak. Už to skoro je, už vidím nakonec. Tak, gauč už je hotový a je Takhle veliký. Já se ti na něm leží. Parádně. Že je dobrý. Jako je velký. Je prostě velký. Je obří, ale je to vo zvyku, si myslím. Tak pohodlnej, že to není možný. Ty to uděláme s tím starým. Vždy záběr, jak to vypadá, tam si druhý čas. No je to tady v kuchyni jak dodaný, tam je ten starý, prostě takový pidi oproti tomuhle. Nevím, no. Prostě ho asi budu dát popelnicím, no. Tady dneska spím. Ty to mi pomůžeš. V samý radosti z toho, že jsem postavil gauč včera v noci, tak jsem úplně zapomněl říct, že jsem byl na noci reklamožroutů, kde jsem si plánoval, jak natočím nějaký super vlog přímo někde v nějaký chodbičce v Lucerně. Nakonec z toho bylo jen pár záběrů přímo na ty reklamy. Celkově to byla docela povedená akce. Jediný, co se mi nelíbilo, byl fakt, že měl jsem od České Sony vstupenku, spojenou i s nějakým cateringem a bylo tam strašně moc masa. A já jsem si to nemohl dát a všichni se mi dělali srandu. Takže vy všichni, co jste se mi dělali srandu, ať už vám nikdy nechutná maso. Ten schod byl docela nebezpečný. Musím si koukat pod nohy. Tak,
Dneska byl letnický den. Se nestydí Zdeňku. Ta nejlepší bluma. Je zchomutová. No jasně. Je moc dobrá. Výborná. Zchomutovská firma. Zlídlo. Zlídlo. Oh, se to něco zaostřit. Oh. Tohle krvává. Co tady předvádíš na tady to? Tady je cesta. Možná tu to bude lepší. Tak mi to ukáž. To opravil. Já říkám modročerný. Já mám bílo-zlatý. Neviděla jsem nikdy modročerný. A Zdeněk včera viděl. Včera jsem viděl žluto, teda zlato-bílý, nebo jaký jsou. Mm-hmm. Ale prostě tyhle jsou modročerný. Po ránu se ti nějak zatmoval mozek totiž. Poslední praskla. Filip Kraucher je nejenom kamarád, ale taky vývojář a co ještě? Moderátor? Je moderátor. Nicméně dostali jsme od něj na konci února sběratelské edice Black Hole'u. Hry, kterou vyrobil společně se svým týmem Fiolasoft. Já jsem si to ani nezasloužila. Ty jsi to ani nezasloužila, přesto jsme tu hru dostali, takže Filipe, díky. A rozhodli jsme se udělat takový malej, krátký unboxing. Double unboxing, abychom hlavně věděli, jaký vlastně ty čísla ty sběratelské edice máme, protože ona je očíslovaná. Ona je očíslovaná. Já jenom teda podotýkám, že to ani nedokážu spustit na mém notesu. Ale je to strašně hezký, moc děkuju. Tak jo, já myslím, že kartičkáme stejný, to nemusíme říct. Kartičkáme stejný, tam na kartičkách jsou ty jednotliví youtubeři, kteří se podíleli na vývoji téhleté hry, nebo ne podíleli, kteří v podstatě vytvářeli tu hru, oni ji dabovali. A jakož to tam máš? No to jsou podepsané kartičky všech těch youtuberů. Já myslím, že to všichni už někde viděli, kde si takový vějíř pěkný. Pěkný. No ale teď teda hodně si vážíme tohle dárku, protože to tady Káťa hází po zem. Nejfej, který nechci bejt. Tak podařilo se asi po 10 minutách odevírání to opravdu tuhej plast, tak máme ty hry. Jsme si pochutnali na plastu. Máme ty hry venku. Tak podíváme se na to číslo, mě to zajímá. Ty jsi rovnou číslo? No, tak ne, tak ukaž, co v tom je teda. Dobrá. No, je to artbook, řekla. Ne, ale teda jako jestli se mi na té hře od prvního okamžiku něco líbí, tak to jsou fakticky. Ještě jsem to neviděla. Fakticky ty artworky, jako opravdu jo, to. Ať si každý říká, co chce, tohle není žádný kamaráčov nebo něco, prostě ty artworky se mi fakt líbí. Tady jsou popsaný, že jo, nějaký ty různý věci, které se v té hře objevují a samozřejmě tam popis i těch jednotlivých youtuberů, kteří tuhle tu hru dabujou, plus teda ještě nějaký informace k té hře dál. Tak jo, jdeme na ty kódy. Doufám, že mám nějaký hezký číslo. Ty jsi to viděl? Já neviděl, jsem akorát takhle to držím. Ačkej. Takhle to vypadá, když to držím. Jo, speciální číslovaná edice, je tam logo Playmana, což je distributor té hry a za 3, 2, 1, teď! Tada! Já mám skvělý číslo, jaký máš ty, řekni. 217. Já mám 145, moje je raritnější, chacha. Proč myslíš? Protože je jako dřívější, že byla dřív vyrobená. Dřív na tištěná. Ok.
Tak jo. No, takže nikdo už nevím, jestli 17 koní. Ani 145. 145. Myslel jsem, že dostanu třeba 999 nebo něco, Filipe, příště se polepší. Jako jedničku nebo tisícovku ještě, tak, 500. Taky. 33 je taky dobrý, 66 taky dobrý. Dobrý. Ale 140 je fajn. Díky za hru, určitě se do toho pustíme. Já teda určitě Káťa nevím, ale Káťa čeká na tu PS4 verzi, prej. Přesně tak, jak tam jsou trofeje. Tak se pochlap. Tak jo, díky.